Je sobota ráno, chtěli jsme jít běhat, ale nakonec jsme to přehodnotili, protože Peťa je ještě trošku nemocná a potřebujeme, aby chodila do práce a byla fit na příští týden, protože jsou Velikonoce a jedeme někam na Moravu. No, ale protože jsme nešli běhat, tak jsme vymysleli náhradní plán. Jdeme teďka na farmářský trhy, které jsou na Karlínském náměstí, koupit si nějaký dobrý pečivo a užijeme si sobotu jinak. Jak se ti líbily farmářský trh v Karlíně? No, je fajn, že je tady na nich málo lidí oproti třeba Náplavce, ale Náplavka má prostě svoje kouzlo. Byl jsem zase běhat, dneska to bylo o trošku lepší než minule, vylepšilo se nám počasí, rýmička je pryč, takže jsem uběhl nějakých 7 km za 38,40 v průměrném tempu 5,29. Takže se to o trošku zlepšilo, není to pořád žádná sláva, každopádně byl jsem běhat a to se počítá. Jsem zvědavý, až se mnou bude běhat Pefu, protože ta se bude strašně vztekat, protože kvůli nemoci a práci moc běhat nestíhá. Takže budu mít navrch a ona se bude vztekat. Já doufám, že mi to běhání vydrží. Začíná práce, takže toho času bude míň a míň, tak doufám, že to nějak půjde. Držte palce. Když jsme byli poslední noc ve Vietnamu, v Ho Chi Minhově městě, tak jsme objevili super obchůdek jednoho týpka, který měl miliony filmových plakátů. Ale nebyly to klasický filmový plakáty, ale byly to grafický... Byly to filmový plakáty zpracovanou originální grafikou. Těch plakátů tam bylo fakt spoustu. Byly tam prostě starý pecky, starý filmy, ale byly tam i úplně novinky, byly tam i dětský filmy, i různý seriály. No, my jsme tam seděli snad hodinu a půl, vůbec jsme nevěděli, co si máme vybrat, ale nakonec jsme podle mě zvolili úplně perfektní dvě věci, jeden kultovní film a jeden super seriál. Vybrali jsme si z filmu Pulp Fiction. A ze seriálu jsme vybrali náš oblíbený seriál How I Met Your Mother, který je plný hlášek z tohohle seriálu. No, a až teprve dneska jsme našli čas a hlavně teda prostředky k tomu, aby jsme tyhle ty dva plakáty mohli pověsit. Takže včera jsme pověsili konečně naše plakáty. A dneska je Velký pátek, takže těsně před Velikonocema a my vyrážíme směr Velký Pavlovice na Moravu do Sklípku. Naše rodina totiž Velikonoce moc neslaví a tak jezdíme už asi 10 let vždycky do nějakého českého města. Posledních 5 let se to trošku zvrhlo a jezdíme vždycky na Moravu, na Košt. No, ale to zbereme i Lukisona. A o tom bude další vlog.